strašidlo vystupuje z bášin, žere hlavně pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bášin močálem se blíží, Jožin z bášin k vesnici se blíží. Jožin z bášin už si zuby brousí, Jožin z bášin kouše sa jerdousí. Na Jožina z bášin, koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovací letadlo. Projížděl jsem dědinou, cestou na Vizovice, přivítal mě předseda, řekl mi u Slívovice, živého či mrtvého, Jožina kdo přivede, tomu já dám za ženu, dceru a půl jezede.